Sláva Isusu Christu. Sláva Isusu Christu. Sláva na veky Bohu. Takže milí naši diváci, poslucháči a sledovatelia, vítam vás pri 72. pokračovaní nášho podcastu Život v našej cerkvi. Našim dnešným hosťom je veľmi zaujímavý človek Leoš Volný, ktorý je študentom našej pravoslavnej bohosloveckej fakulty v odbore pravoslavná, v študijnom programe Pravoslavná teológia. Má 45 rokov, je aj Grékom, aj Čechom, to nám potom vysvetlí, akým spôsobom je to možné, a žije od roku 2010 v Kostarike. Má rodinu, rád cestuje, má rád históriu, umenie a prírodu. Takže toľko v krátkosti na predstavenie nášho dnešného hostia. A teraz, brat Leoš, keby ste boli takí dobrí nám povedať pár slov o vašom pôvode, o vašom detstve, kde ste sa narodili, kde ste vyrástli. Nech sa páči. Takže vyrústal som v Československu, v Třinci, na Severní Moravě, pomezí Slezska a Severní Moravy, kousek od slovenských hranic v podstate. Ano. A v takové česko-řecko-polské rodině, protože otec byl Čechopolák, babička přišla z Bělsko-Běla, ještě za Rakouska-Uherska, a tak nějak matka potom přišla jako dítě na Severní Moravu z Řecka za občanské války a žila na Osoblažském výběžku v okolí Krnova, tam, kde žila většina jako té řecké komunity. A tak se rodiče poznali a jsem jedním ze čtyř jako dětí. Mám dva bratry, kteří žijou v Třinci stále, a mám sestru, která žije v Anglii. Uh-huh. A já jsem teda od roku 2010 v Kostarice. No, ale do 17 let jsem byl v Třinci, pak jsem odešel do Prahy, pak asi po dvou letech jsem byl už v Řecku. Takže to napojení na Řecko tam pořád máme. Matka teda byla Řekyně, sice s náma nemluvila řecky, ale matka brzy umřela v 89. roce, mě bylo 12. Takže to pouto se jakoby s tím Řeckem zesílilo, tím, že ta matka chyběla. Takže jsme se intenzivně učili řecky a často jsme navštěvovali rodinu v Řecku, okolí Tesalonik a Péry a Arize a tak dále. Tam je hodně těch míst. No, takže... Upýtal by som sa na jeden taký detail z toho, čo ste hovorili, že nejaká komunita Grékov žila v Česku. Mám pocit, že je to pomerne neznáma záležitosť. Môžete nám približiť, koľko asi Grékov v Česku žilo, koľko tu prišlo v rámci tej nejakej imigrácie, prečo odišli z Grécka a tak? V Řecku probíhala občanská válka. Medzi kým? V podstate, alebo kvôli čomu? No, byla to v podstatě, to bychom museli jít hodně do jako dějinných událostí, ale v podstatě, když si Churchill s Angličanama rozdělili Evropu, tak Řecko připadlo do západní Evropy, nebo do té západní sféry vlivu, kdežto v Řecku, když probíhala druhá světová válka, tak ta armáda, která v podstatě osvobodila Řecko od té nacistické okupace, bulharsko-nacistické okupace, tak ona byla levicová, ta armáda. Jenomže to prostě nebylo kompatibilní s tou dohodou, takže Západ začal velmi investovat do Řecka a tím pádem tam vznikla, vlastně byla podporovaná královská prozápadní armáda a vznikla tam teda ta občanská válka, která začíná už na konci druhé světové války, ten poslední rok, a tím se to prolíná a vlastně ti partizáni levicovi byli potom tlačeni tou královskou armádou z jihu, v podstatě od Kréty přes celý jich Řecka až na sever, úplně do těch severních oblastí, které hraničily s Albánií a s tehdejší Jugoslávií. A ty poslední bitvy, ty občanské války se odehrály prostě úplně ta nejsevernější části. A když se ti, řekněme, komunisti nebo ti levičáci byli soustředěni tam v té oblasti, tak potom vlastně, aby zachraňovali děti, tak je posílali do té Jugoslávie nebo do Albánie, a mezi těmi dětmi byla i moje matka, která s mojí babičkou přešli pěšky teda z té oblasti toho severního Řecka, z Epiru, tak přešli do Albánie.
No, tam potom byli v Albánii a v Jugoslávii byly takové různé systémy, jak ty děti, oni vlastně komunisti chtěli, aby ty děti byly, oni je posílali do jiných zemí tehdejšího socialistického bloku a oni chtěli, aby ty děti byly vždycky věkově, jakoby, jak to říct, aby byly ve stejném věku v každé zemi, aby ta země mohla, prostě třeba Československo, aby mělo jenom malinké děti, já nevím, od 5 do 7 let třeba. Jo, já teďka nevím přesně, jaká byla ta politika, ale prostě do Rumunska šli trošku starší děti a do východního Německa ještě jiná věková kategorie a tak dále. A většinou posílali 15, 10, 15, 20 dětí a s něma posílali jednoho dospělého. Takže moje babička zrovna byla vybrána a šla s mojí matkou. Takže jinak ty děti byly jako sirotci a přijeli do Československa. Asi 15 tisíc dětí tam přijelo. Přijeli i duchovní, přijeli i pravoslavní duchovní, přijeli učitelé a tak dále, ale to byla první skupina lidí, které komunisti poslali zpátky, aby nebyli ovlivňováni jako ideologicky. Takže vlastně ti pravoslavní duchovní byli mezi těma prvníma, kteří odjeli zpět. No. Ta komunita řecká se tam vyvíjela, ona byl, to byly různé dětské domovy, které byly po celé republice, v Karlových Varech, myslím, že Karlova Studánka, potom ten sever kolem Krnova, tam toho bylo nejvíc, Ostravsko a Krnovsko. Pak byli v Brně a nechtěl bych zapomenout nějaké, ale bylo jich jako hodně. Minimum dětí šlo na Slovensko, to vůbec jako neznám, vím jenom, že v Nových Zámkoch byla jedna rodina Řeku, kterou jsem potkal v okolí Tesalonik později, ale jinak jsem neslyšel o mnoho jako mnoha Řecích, kteří by žili na Slovensku. Většinou to bylo koncentrováno právě v těch té oblasti Severní Moravy. Samozřejmě dneska je komunita i v Praze, že hodně těch Řeků potom šlo i do Prahy a ta pražská komunita je poměrně dost aktivní. V Brně byla taková dost významná komunita, no, takže, ale musím říct, že ta komunita samozřejmě byla vychovávána v duchu jakoby toho tehdejšího komunistického režimu, takže oni měli, s něma byl nějaký jako plán, že jo, s těmi lidmi, oni měli být posláni potom do toho Řecka a v případě potřeby nějak působit i jako politicky a tak dále. A vás viedlo k Bohu, povedzme, tá grécka časť rodiny, alebo celá rodina, alebo možno až v dospelosti ste ho viac poznali. Keď teraz študujete pravoslavnú teológiu, ste veriaci človek. Stretli sme sa nedávno a mala som za vás veľmi dobrý pocit, že tak proste veľmi máte rád Boha, cerkov. Ako to s vami bolo? Tak já jsem takový zvláštní případ. Moje matka totiž, když umřela babička v jejím útlém věku, tak poznala mého otce, teda Čecha nebo Čechopoláka, a otec byl svědek Jehovy. A tím pádem matku v podstatě taky jako přivedl k tomu, k těm svědkům, což jako nás vychovávali právě v téhle té víře. Takže my jsme vyrostli jako svědkové Jehovy. Postupně jsme teda odpadávali, matka umřela v 89. roce, mě bylo 12, ve 13. v podstatě jsem přestal chodit jako k ním, otce vyloučili už předtím teda, kvůli nějakou disciplíně a tak nějak mě, nevím, nějak mě to neoslovovalo, ta víra, jako i když jsou svědkové jakoby velmi dobře organizovaní, jo, tam ta jejich organizace, to je prostě, já nevím, já se nazývám americká prostě firma, Čiže až americká spolu. dospělosti teda ste Ano, až dospělosti. Víceméně prestúpili jsme na. neměli vůbec s pravoslavím, jsme neměli vůbec kontakt, jo. V období komunismu vůbec ne. Zprostředkovaně já jsem se hodně zabýval jakoby o duchovno, ale jako různých směrů. A když jsem byl v Tesalonikách v 99. roce, tak jsem měl spolužáka, jsem dělal rok jako jazyk, jenom jsem se učil řecky na Aristotelově univerzitě. A byl tam jeden spolužák, on byl Kypřan z Anglie. Neuměl ani moc mluvit řecky, ale poslal ho tam tehdejší episkop z Velké Británie, aby vystudoval teologii v Tesalonikách. A on mi jednou říkal, jestli s ním nechci jít na Athos. Tak jsem říkal, tak jo, tak nemám co ztratit. Tak jsem, tam byl vlastně můj první kontakt jako s pravoslavím asi. Tam ste No, sa aj já jsem to tak... krstili, alebo iba to spoznali No, a potom neskôr. tam jsem jel do monastýru Hieronymi Stavronikita a to byl první vlastně monastýr, který jsem navštívil a velmi na mě zapůsobil. To byl tam takový na té, při tom přijímání, je to Archon Daríti, jak se říká, tak tam byl prostě takový monach, který
jako byl strašně dobrosrdečný. Já jsem jako byl velmi překvapený tím jeho přístupem. To z něho vyzařovalo, to nebylo tak nějak jako ani to, co říkal, ale spíš jako ta láskavost z něho vyzařovala. A já jsem tak nějak s tím kolegou, když jsme mluvili, že jsme 3 dny vlastně chodili od monastýru k monastýru, tak jsem s ním jako debatoval různě. On mi říkal, že jsem vtělením ďábla, ten kolega. Já jsem ho popichoval furt a nicméně uběhlo asi, nevím, 18 let a já jsem jel znovu na Athos, už z Kostariky teda, to jsem dlouho plánoval, já jsem se nemohl odsaď dostat a jel jsem do toho samého monastýru a tam jsem se zeptal, jestli by bylo možné se tam nechat pokřtít. A oni mi řekli, že ano, ale že se na to musím připravit a tak dál, takže probíhala komunikace přes aplikace různé, jsem si psal s jedním z těch monachů a po 3 letech v podstatě jsem tam přijel teďka v máji, v květnu tohoto roku a proběhl křest. Můžete nám povedať bližšie, že v čom spočívá taká příprava trojročná na krst? Podle pokynů toho monastíra Stavru Nikita. Tak oni mě poslali přes e-mail doporučenou literaturu. Já jsem tu literaturu ale nesehnal, protože to tady z Kostariky nebylo možné a v podstatě jsem hledal online jako zdroje, takže jsem si našel jako první kniha, kterou jsem v podstatě přečetl, byla Orthodoxie Ecclesia, kterou napsal Callistus Ware, britský kňaz, nebo nevím, no, teolog a arcibiskup. No. A to bylo zajímavé, jednak tam byl takový jako úvod historický a úvod do té teologie pravoslavné, což bylo z mého pohledu zajímavé. Pak jsem si přečetl nějaké, ještě jednu jeho knížku, The Orthodox Way, to bylo anglicky, Orthodoxus Dromos, myslím, že se to jmenuje řecky, pravoslavná cesta, nevím, jak se to překládá do... No to už bylo takové složitější, to už bylo takové hodně jako teologické zpracování, což nebylo to úplně jednoduše čtitelné, nebo... No, nicméně jsem takhle online hledal prostě různé zdroje a jelikož jsem jako dítě kreslil, tak mě tak nějak zaujala jako byzantské ikonopisectví a začal jsem zkoušet jako byzantský ikonopis, ale jenom jako tuškou, ne barvama, protože nebo pigmentama, to se tady nedá sehnat. Takže jsem začal trošku číst o teologii ikon. No a to mě pak přivedlo, přišla pandemie a mě to přivedlo k tomu, že jsem vlastně hledal, kdo dává nějaké online kurzy nebo online studium pravoslaví. Takže jsem samozřejmě hledal prvně v Řecku, ale pak jsem si vzpomněl na bývalého jednoho kamaráda jako z Prahy, Josefa Janočka, a ten vím, že působil nějak v Prešově, tak jsem si říkal, tyjo, tak zkusím ten Prešov a tam to teda vyšlo. Takže jsem mohl studovat. No a jinak ta příprava ještě, abych se k tomu vrátil, v podstatě ten kontakt nebyl nějak jako velmi intenzivní s tím monastýrom, s tím Stavrou Nikita, ale přece jenom probíhal pár mailů, pár zpráv. Chystal jsem se tam už během pandemie, dorazil jsem do Česka, ale nedostal jsem se potom ven z Česka kvůli pandemii, nemohl jsem cestovat, takže jsem se vrátil do Kostariky. A až letos vlastně, když už polevili všechny ty opatření, tak jsem mohl dorazit na Athos. No, aby jsme teda dotiahli ten príbeh vašho spoznávania a príjmania pravoslavia dokonca. Aké máte spomienky z krstu? Aké to bolo na Athose? Bolo to niekde v chráme, alebo niekde vonku, alebo aké to bolo? Křest byl jako dost působivý na mě. Bylo to venku, křest proběhl v moři. Ten monastýr Stavro Nikita je takový, je to nejmenší z těch 20 monastýrů, které tam jsou. Kromě teda Skytes, jak jsou tam ty skypy a tak dále, to jsou menší samozřejmě jednotky, ale ten z těch monastýrů je nejmenší a mají tam takovou cestičku, kde mají molo, tam vyjíždí jako rybáři na rybolov a mají tam takovou správcovskou jakoby budovu. No a tam u toho mola proběhlo tohle, ten křest. No. Bylo tam v mori? To bylo v mori? V moři, ano, v moři. Tak nějak na tom Athosu já jsem se díval jako na pár jako případů jsem četl, kdo se tam křtil a v podstatě všechno probíhá v tom moři, jako v těch živých vodách, řekněme.
A bol tam teda len kňaz, ktorý vás krstil, alebo nejak viac ľudí? Mali ste tam Ne, krstných, možno bylo nejakú tam... rodinu? Ne, žiadny krstný tam nebyl, bylo tam 8 monachů asi, myslím, že 8 nebo tak nějak, nepočítal jsem je, ale tak nějak si to tak vybavuju, že takové číslo asi. No, většina z nich byli Řekové, jeden tam byl z Jordánska a vlastně, když probíhaly modlitby a ty psalmový jes, jak se říká, ty zpěvy, tak jeden z nich byl právě i arabský, což bylo takové velmi jako hezké zpestření toho celého křtu. No. Zažili ste aj nejaký možno zajímavý zážitok na tom Atose? Okrem svojho krstu? Zajímavý zážitek. Spíš jako je tam ta atmosféra toho Atosu je jako to, co mě tam jako přitahuje, takže proto se tam, byl jsem tam jenom třikrát teda v životě, ale každou cestu do Evropy teďka, co plánuju, tak už plánuju, kdy navštívím jako Atos a je to proto, že tam prostě to místo je jako jedinečné, to ten klid, který tam je, samozřejmě víte, že lidi často kritizují Atos, že tam je nahromaděno bohatství a tak dále, ale zároveň tam je prostě, je to centrum jako i učenosti a kultury a tak dále, takže jako ten člověk, který tam jde zatím tam jde, tak si to tam najde. Takže já když, proto jsem si vybral i ten monastýr Stavronychita, který je takový menší, je tam taková rodinnější atmosféra, ale jsou tam monastýry, byl jsem vedle, kde je Eremony Pantokrátoros a to je větší, tam přijíždí třeba až 60, myslím, lidí, nebo 80 dokonce denně jako poutníků, jo, a teďka to není to, co bych jako hledal, já jsem spíš takový člověk, který hledá klid a tu modlitbu nebo rozjímání a takže jsem Stavronikita a navíc je to ikonopisectví, které tam je, to znamená to v tom chrámu a v podstatě i trapeza, tam kde teda ta, nevím, jak se to nazývá, jídelna, tam kde jedí, tak všechno to je vyzdobeno nebo psáno rukou Teofana Kréckého a je to jako velmi, taky velmi působivé, celá ta to prostředí. A ako je to teda na Kostaríke? Pre nás je to úplne nepoznaný svet. Že aké to je pre pravoslavného kresťana? Sú tam chrámy alebo nejaký prístup k literatúre? Máte vy niečo možno po bojisku alebo cestujete úplne ďaleko? No, podívejte, já jsem tady v chrámu pravoslavném byl jenom jednou. Jo. To jako já nejsem úplně jako asi dobrým příkladem jako věřícího tady v Kostarice, ale ono to je tím, že tady jsou dost velké vzdálenosti a ne jako vzdálenosti kilometrově, protože ono to není daleko, to je, tady se jmenuje Koronádo, je ten, ta ruská pravoslavná, jako ruský pravoslavný chrám, ale spíš jako není tam jak se dostat, že jako Kostarika nemá infrastrukturu, jakou mají evropské země, že si sednete na autobus nebo šalinu nebo tramvaj a jedete někam, tady to prostě potřebujete auto nebo přinejmenším motorku, abych tam mohl dojet. A o tom mi ukradli před rokem a půl, takže nemám teďka vůbec, jak se dostávat. Ale nějak si najdu cestu jako k tomu chrámu, to je jasné. A keď ste tam... Nicméně to je... Pardon? Ano, môžete hovoriť. Je to ruský pravoslavný chrám. I když tady je malá komunita Řeků, tak vlastně i Řekové, to jsou několikeré generace, které tady žijí. Většinou nějakých námořníků, kteří působili v Panamě a pak přešli do Kostariky a ty jejich děti a vnoučata dnes tady žijí. Vesměs nemluví ani řecky ti lidi a vesměs nejsou pravoslavnými křesťany už, jenom minimálně ti Řekové, kteří přišli jako čerstvě z Řecka, tak jsou jako pravoslavní a hledají, zeptají se na to, jestli tady je nějaký pravoslavný chrám. Ale jinak je to teda spíše záležitost ruská, takže je to hodně vázané na ty komunity. Jo. Já jsem byl třeba chvíli v Anglii a v Anglii jsem chodil samozřejmě zase k Řekům nebo Kypřanům a tam ty komunity jsou dobře organizované. A je to tak, že jako my Řekové se shromažďujeme, většinou to kulturní centrum je u toho chrámu. Takže vlastně to je navázané jedno na druhé. To samé mají ti Rusové. Oni to tady mají jako víceméně setkání Rusů, jo, takže vlastně pro ně to je takové, má to trošku jiný náboj, bych řekl, jiného ducha, jakože. No, oni to mají jakoby setkání ruské a... A ako to vyzeralo v tom chrame na Kostaríke, to veľmi zaujíma, že napríklad ako sa tam zdraví, alebo aký tam je bohoslužobný jazyk,
A tak celkovo, No. že či je to iné ako v európskych chrámoch tu na Slovensku, v Čechách a tak. Mně se tohle to trošku jako nedobře hodnotí, protože já jsem měl první kontakt jakoby se slovanskou, abych řekl, slovanskou liturgií samozřejmě v Praze, kam jsem chodil, já jsem pracoval jako průvodce v Praze pro řecké, kyperské turisty. Takže když jsem měl skupinu a přijeli na Velikonoce, tak jsem je samozřejmě vedl na Pascha, jako do chrámu. Takže tam poprvé jsem přišel do kontaktu se slovanskou, a tam víceméně s českou liturgií. Jo. Nicméně, když tam v tom období je hodně Rusů, nebo bývalo hodně Rusů a Řeků, tak samozřejmě to probíhalo částečně někdy v řečtině, někdy v ruštině, nebo v tom církevnoslovanskom. Ale tady jsem viděl, že část je v církevnoslovanskom, část, když tam byl, já jsem tam byl teda jednou a byl tam zrovna ruský, jako nějaký jerej, který přijel z USA. Jo, a zrovna přebíral jakoby štafetu, když to tak řeknu, nějaký místní Kostaričan, který studoval v Srbsku. Takže to je tak rok, co jsem tam byl a nevím, jaká je teďka situace, ale vím, že jako většina lidí byli Rusové a potkal jsem tam jednoho Rumuna, žádní Řekové a Čiže několik slúžili v kyp... akom jazyku? No, to byl církevnoslovanský, který jako... Kázeň napríklad bola v ruštine? Španělsky. Část byla rusky a část byla, některé věci byly španělsky. A oficiálny jazyk Kostariky je španielčina? Španělština. Španělština. No a môžete nám A právě povedať, no dokončte, to kľudne bylo zajímavé, dokončte. že tam bylo dost tykos, jako Kostaričanů. Kostaričani si říkají sami sobě tykos. Tyko, když je to muž, a tyka, když je to žena. Takže když mluvíme o Kostaričanech, tak neříkáme Kostaričani, ale říkáme tykos. Takže tam bylo dost tykos, kteří se pokřtili v tom chrámu. Nevím, z jakého důvodu, připadlo mi to spíše jako modní trend, ale i tak dobře. A jaké tam je nejrozšířenější náboženstvo? Římský katolicismus, asi 47%. Díval jsem se, v loňském roce proběhlo nějaké sčítání a 47% římských katoliků. Kostarika, ak sa nemýlim, je niekde asi v Strednej Amerike, pri Karibiku. Sú tam ľudia tmavšej pleti, alebo svetlí, alebo ako to je? No, Kostarika, ano, je ve Střední Americe, je to druhá země v podstatě z jihu ve Střední Americe. Panama je jižní soused a Nicaragua je severní soused. A máme, jako tady je pobřeží jak karibské, to znamená Atlantský oceán, tak pacifické Tichý oceán z druhé strany, ze západu. Lidé jsou tady hodně namíchaní, je to jedna z nejbělejších zemí Latinské Ameriky. Jo, je tady vlastně říká se, že je Argentina, která má hodně jako Italů a Francouzů a Němců, tak druhá taková nejbělejší země, jako kde nejméně původního obyvatelstva je Kostarika. V podstatě tady moc těch kmenů nezůstalo po té A španělské. koľko Jako... percent je tam domorodého obyvateľstva? To nevím, ale myslím si, že tak maximálně to bude 3%. A tí domorodí obyvatelia sú takí, že tmavší? Ano, ti jsou tmavší. Ty jsou tmavší, mají takové typické, že mají rovné vlasy, jako tmavé, černé, tmavé vlasy a jsou takový často, když jsem potkával ze začátku jako kostarické domorodce, tak jsem si myslel, že jsou to Asiati. Ale manželka mi vždycky říkala, ne, ne, to jsou Bribri. Tady je několik těch kmenů a takový nejznámější kmen se jmenuje Bribri. A mají i jazyk, který se jmenuje stejně Bribri. A oni žijou vlastně na jihu Kostariky, zejména jihu a oblasti Talamanka, což je ta karibská oblast. A ty hory vlastně, jak jsou tam, tak přecházejí do Panamy. Oni obývají jak Panamu, sever Panamy, tak i jih Kostariky. A domorodci majú nejaké svoje náboženstvo, alebo sú tiež rôzni? Domorodci mají původní náboženství, ale Kostarika a tady ta Latinská Amerika je teďka hodně pod náporem misionářů z USA, zejména evangelických, takže vlastně tam proudí neustále jako organizované skupiny misionářů, kteří to evangelizují, oni říkají. No. A jaké Takže máte teraz ročné období například? hřešně období teďka končí období dešťů. Máme tady dvě roční období, období dešťů a období sucha. A období dešťů začíná někdy na přelomu dubna, května, a končí teďka v prosinci, kdy přicházejí takové chladnější větry a přichází pak období sucha. Období dešťů znamená, že prší ne pořád, ale prší
Někdy, normálně je, když prší každý den. A je to takový prudký tropický liák, který trvá třeba 2 hodiny, 3 hodiny někdy. Když je nějaká, jak oni říkají, frente frio, taková studená fronta, většinou to je, když jsou ty hurikány, uragány, když v tom Atlantiku se tvoří ty hurikány a jdou většinou do toho Mexického zálivu směrem na sever, tak nás se tady dotýká jenom taková, oni tomu říkají ocas, kola toho a je to takové velmi jemné jakoby mrholení, ten prostě extrémní, ten konec toho hurikánu a tady padá jenom takové jakože mrholí. Ale někdy to přinese hodně vody a potom třeba prší, já nevím, 4 dny v kuse. Jo, dělají se záplavy a tak dále, je to poměrně jako intenzivní. No. A potom těch 6 měsíců nebo 5, 6 měsíců, kdy je sucho, tak je fakt jako sucho. To je tam potom jsou zase jiné extrémy, jakože není dostatek vody a tak dále. I v oblasti, kde jsme my, já vyžiju asi 1200 metrů nad mořem, takže tady jako poměrně je vždycky chladno a kousek od nás je obrovský, jako velmi rozlehlý Národní park Braulio Carillo, to je jakoby přechod z té centrální kotliny, kde je hlavní město San Jose. Když chcete jet prostě do karibské oblasti, tak musíte přejet tu kordiléru tady a přejet ten národní park Braulio Carillo. A tam v těch parcích, oni jsou dost vysoko položené, asi 2000 metrů nad mořem a tam prší každý den. Ať je sucho nebo období deště, tam prší jako pořád. A v podstatě nás to tady ovlivňuje, takže u nás je to takové trošku, jako bych řekl, veselejší, že to není tak jako tragické to sucho. A ako je to napríklad s rastlinstvom? Že tam vôbec niečo pestujú, keď sú tam vždy len jeden alebo druhý extrém? Lebo tak buď raz prší, Áno. alebo je sucho. Povedzme, Áno, nejaké tady se vaše pěstuje. miestne rastliny alebo stromy, ovocie. Tady se pěstuje pořád, celý rok. Tady tím, že tady není zima, tak se pěstuje pořád. Jsou tady oblasti, které jsou vyloženě, jedna oblast taková hodně pěstitelská se jmenuje Kartágo, to je na jih, trochu na jih od San Jose, od hlavního města. Je to taky dost vysoko položeno, od těch 1200 až přes 2000 metrů nad mořem. Nad Kartágem je takový známý jako vulkan Irasu, myslím, že 3400 metrů je tam nadmořská výška. A vlastně ta vulkanická půda je dost úrodná, takže vlastně na těch úpatích těch vulkánů se taky často pěstuje hodně. Jako, samozřejmě v těch nižších polohách se pěstuje hodně banány, ananasy a tak dál, což je ekologická katastrofa v zemi, protože tam se používá hodně chemie. Ale jsou tady místa, která jsou samozřejmě zase panenská, kde jsou ty deštné pralesy jako panenské a to je opravdu, jak jsem říkal, velmi působivé, jako impresivní, když navštívíte takový jako originální deštný les. No. Samozřejmě to je neprůchodné, tam se nemůžete jako dostat, jako vydat sami, jak na procházku v lese na Slovensku. To tady nejde. To musíte mít mačetu a nejlépe, když jdete ve skupině a ten člověk zná tu oblast. Že? Spomínali ste, že je teraz u vás chladno. Koľko máte dnes napríklad stupňov? Dneska je tak kolem 20 stupňů, bych řekl. Ono se tady neměří teplota, to je takové zvláštní, že tady se neměří teplota, takže když se chci podívat na to, kolik je stupňů, tak se dívám na Google a tam se dívám, kolik je tady vlastně stupňů. Protože ono v Česku si pamatuju, nebo v Řecku, že se vždycky díváme na teploměr a dneska je 5 stupňů, bude zima. A tady ta teplota není až tak jako důležitá, spíš je důležitá vlhkost, jak je vysoká vlhkost. Často je 80, 90, někdy 100% vlhkost. A je to jako, je tu více těch faktorů, které ovlivňují to, jak se ten člověk potom cítí, jestli je zima, nebo chladno, nebo pocit chladu, nebo V porovnaní tepla s a tak nami dále. je to pomerne teplo. U nás dnes snežilo. Takže 20 stupňov to je paráda. I takto v decembri. Žijú tam tigre napríklad, alebo také nejaké zvieratá exotické? Žijou tady jaguáři. Jaguáři žijou, ten největší, žijou tady 4 kočkovité šelmy, co já už si, nepamatuju si přesně, je to jaguár, je to puma, černá a no, puma, ona je tady ta světla, vypadá jak lvice v podstatě, ale je menší. Je asi o polovinu menší než jaguár. A pak je tady ocelot a pak je ještě jedna taková jiná kočkovitá šelma, která je trošku menší než ocelot ještě. Taková dvojnásobná kočka domácí, A evropská. už ste videli nejaké takéto divé zviera? No, ne, napřímo v přírodě ne. Oni je většinou ty pumy, oni chodí takhle na takové jako noční výlety a občas je zachytí kamery jako noční. Ale oni se vyhýbají, to jsou plachá zvířata a většinou se vyhýbají lidem. Takže
je zachytíte. Ale když jsem bydlel, asi 10 měsíců jsem bydlel pod jedním vulkánem na oblasti Guanacaste, to je pacifická strana, tak tam jsme bydleli kilometr od vulkánu a často místní říkali, že je třeba si dávat pozor, že tam typu my chodíme. A koľko je teraz hodín u vás? U nás je 1:30 odpoledne. No, takže... Víte, možno jej ukázať, že napríklad, že je bielý deň vonku, alebo můžu, tak? Môžu ukázať. Ja to skúsim natočiť tady do okna. No, tam není moc jako pořádek, ale je tam vidieť takhle. Je to tam zarostlé, protože manželka tady má skleník, ona pěstuje kaktusy, nevím, sú tam vidieť mříže. Jo, to je takové typické, když byste přijeli do Kostariky, tak první, co vlastně překvapí všechny, je, že všechny domy jsou tady zamřížované jak věznice. To je takové dost jako nepříjemný pocit z toho, mají lidi poprvé. A proč? A opravdu proti krádežím, prostě všichni mají mříže, takže jsme tady jak v takové kleci. Jako. A čo je typické možno pre povahy Kostaríčanov, že sú takí, že veľmi pohostinní, alebo priateľskí, alebo skôr takí uzavretejší? Kostaričani sú... poměrně veselí, jsou poměrně otevření, ale velmi těžko se tady navazuje přátelství. Jo, jakože já jsem se díval do nějakých statistik a říkali, že pro cizince je téměř nemožné tady navázat přátelství s Kostaričanama. Takže vlastně já jsem tady těch 12 let a nemám kostarické přátele. Jakože v podstatě jenom jakoby okolí rodiny, jakoby nejbližší prostředí rodinné. A v podstatě pár Čechů, co tady žije, a pár Řeků. Ale vám se to v podstatě přece jen podarilo, lebo jste se oženili na Kostaríke, takže jste nějaké to přátelstvo vzniklo větší. Něco málo, no. Kde jste se poznali s manželkou? My jsme se poznali přes internet. Já jsem přijel do Kostaríky za ní a v podstatě jsem mi řekl, no podívej, ona to je jako dost složité lítat z Česka do Kostariky, jako tam a zpět, jako to je dost drahé, na to nemám, takže pokud chceš, abych tady zůstal, tak si musíme vzít, takže my jsme se jako brali takhle, jako, no, přátelé mi říkali, že to nebude dlouho trvat, že to je tak na rok, na dva projekt, ale uběhlo 12 let a jsme spolu. A ona je jaké národnosti? Ona je Kostaričanka, no to je, ona je podobná jak já jsem jako řekl Čechopolák a ona je, moje tchyně je ze Salvadoru, ale babička, jako její moje tchyně matka byla od mexických rodičů, měla mexické rodiče, kteří se přestěhovali do Salvadoru a dědeček teda byl Salvadorec a byla tam občanská válka v Salvadoru, tak oni přišli do Kostariky. Jako ta celá rodina přišli jako katolíci, to je zajímavé, a tady se z nich stali evangelici. Akým jazykom rozprávajú deti napríklad? Španielsky, ale ja s dcerou mluvím jenom řecky. Jako vůbec jsem na ní, jako když musím říct, sdělit něco všem, tak mluvím španielsky samozřejmě, ale když mluvím jen s dcerou, tak pouze řecky. A s manželkou? A s manželkou a španielsky. Španielsky. Čiže viete dobre španielsky? Řekl, že jo. A jste tam studovali nějakou školu možno v Kostarike? Alebo já jsem zkoušel studovat univerzitu tady, takovou jakoby distanční, ale to při práci nešlo. To bylo tak náročné, to prostě vyžadovalo fakt jako velké úsilí, hodně času, hodně čtení a tak jsem to pojal jako jeden rok a jako jazykový kurz, takže jsem prostě přečetl pár knih. A v jaké oblasti pracujete? No, já pracuji víceméně jako v turismu, takže dlouho jsem tady pracoval, nebo 8 let jsem tady pracoval v nějakém online, prostě pro evropskou firmu online. Jako jo, všechno to bylo takový ten klientský servis nebo zákaznický servis, což mě se jako nelíbilo, ale není tady moc pracovních jako příležitostí, takže je to velmi složité a proto teďka v posledních jako letech se snažím dostávat do Evropy aspoň na to léto a pracuji. Jako letos třeba jsem byl celou sezonu na Krétě, která je mi blízká, takže jsem byl jako v cestovním ruchu na Krétě. Momentálně študujete na Pravoslavnej bohoslovenskej fakulte, k čemu se ještě dostaneme, ale předtím bychom se možná ještě chcela opýtať k tomu času, či nemáte někdy problém, nakoľko máte určité záväzky v Európe, rodinu, školu a tak ďalej, s tím, že u vás je o několik hodin menej. Například, když jste mali online hodiny, alebo tak, mohli jste například i v noci tím pádom? No pořád v noci. Hodiny byly pořád v noci.
Teďka to je trošku jiné, když už není ten online režim, tak, ale jinak většinou, když bylo v 8 hodin ráno na Slovensku v Prešově, tak u mě to bylo přesně půlnoc. Takže jsem vstával o půlnoci a v podstatě do rána jsem, jako většinou se mi chtělo spát, tak jsem u toho chodil, že jo? Takže jsem to měl na telefonu, na sluchátkách a abych neusnul, tak jsem chodil. Ale někdy jsem byl třeba v práci, já jsem pracoval v Karibiku v hotelu rok, nebo asi 11 měsíců a to bylo náročné, protože jsem pracoval 11 hodin a teďka jsem v noci musel se jako vzbudit, že jo, a měl jsem to často jenom na sluchátkách v posteli. Někdy jsem u toho usnul a pak jsem to poslouchal ze záznamu a nebylo to moc jednoduché. No. Hlavně majitelka hotelu se dozvěděla, že studuju a nechtěla to povolit, že zakázala mi jako studovat, vyloženě číst na recepci. Já jsem byl na recepci a dělal takového jako všechno, manažera toho hotelu v podstatě. Takže tam prostor vůbec nebyl a tak prostě, když jsem se dostal domů, tak jsem to musel rozdělit mezi rodinu a studium, ten čas. A je veľmi ťažké, tak povedzme, že fyzicky pre telo človeka prechádzať tými časovými pásmami. Stále v podstate spíte inokedy, keď cestujete v Grécku, v Kostarike, v Európe a tak ďalej. Je to náročné, no, je to náročné. Jako, když mi bylo 30, tak to bylo v pohodě. Já jsem jako jezdil do té Evropy a tam a zpátky. Ale nejvíc, co mě vysiluje, jsou ty, ta Kostarika je malá a je tady hodně jako klimatických pásem. Takže my jsme v těch 1200 metrech nad mořem a když sjedu k pobřeží, tak tam to je nula. A já se prostě, já potřebuju třeba 2 nebo 3 dny k tomu, abych se jako zpamatoval, abych se aklimatizoval na to pobřeží, na to klima v tom, na tom pobřeží. To je jako velmi náročné pro mě už teďka jako v 45 letech. A samozřejmě taky to přizpůsobení se tomu času, na to jsem už zvyklý, protože je tam rozdíl 7 nebo 8 hodin. Tady nemáme časový posun na letní a zimní čas, jo? Tak tady je pořád stejný čas. Ale jak se to mění v Evropě, tak my vždycky tu hodinu musím se tomu přizpůsobit. Nicméně tím, že komunikuju se sestrou a s bratry a s kamarády z Evropy, tak už to mám tak nějak v hlavě, jako už mám, počítám si, kdy, kolik je hodin tam, už to tak nějak mám. Vím, že když se zbudím, tak tam je po obědě, tam u vás. Takže když mě někdo píše jako večer nebo tak prostě mám to. Jednou se mi stalo, že jsem volal do Řecka a zbudil jsem je ve 2 hodiny ráno, protože mi nedošlo, že volám prostě nevhodně. Ako je to teda so štúdiom na fakulte, keď ste tak ďaleko? Dochádzate možno Studium. len na nejaké tie hodiny, ktoré sú pre externistov soboty, alebo ako je to? Studium je jako dost velká výzva. Jednak proto, že jsem studium teda tajil nějakou dobu doma, ale pak to nešlo, že tím, že jsem musel vstávat v noci a tak dál na ty přednášky, je to složité v tom, že není dobrý přístup k materiálům studijním, jo, respektive někteří vyučující to mají přes e-learning a mají všechny ty studijní materiály k dispozici. Co můžu, tak si kupuju nebo objednávám z Řecka knížky, pár jich mám, většinově ale nemůžu fyzicky přivést, protože ten limit na kila, prostě když něco vezu, vezu prostě něco pro rodinu, nějaké dárky a ne, kdybych přivezl jenom knihy, tak mě tady asi pošlou zpátky do Evropy opět. A takže si ty knížky nafotím všechno do telefonu a pak si to tady nějak zpracovávám a čtu to z počítače. To je, bych řekl, takový největší oříšek, to studium takhle. Ano. Vyrástli ste v Česku, keď dobre som pochopil. Aký máte názor na religiozitu Čechov? Je to taká už legenda, že Česi veľmi vo veľkej miere sa veľmi nehlásia k náboženstvu, ale zase sa hovorí, že ak už sú veriaci, tak sú veľmi takí uvedomelí veriaci, alebo hlboko možno prenikajú. Je to pravda, alebo ani nie? No, Češi to s tou religiozitou mají takové zvláštní, no to tam je asi taky dano historicky, kdy prostě ten katolicismus nebo římský katolicismus tam byl jakoby na sílu, že jo, nějakým způsobem za Habsburků dán, ale je pravda, že dneska, já bych ani neřekl, jestli Češi, ale já to vnímám jakoby napříč všudy, kudy jako cestuju, tak ten odklon od náboženství je jako masivní dneska. Dost mě překvapilo to, že když jsem přijel do Prešova, že tam ta jako náboženská tradice nebo ten život tam, že to tam opravdu žije. Což mě když trošku se odkloním od otázky, ale
jel jsem do Řecka pracovat, protože jsem plánoval pracovat v Anglii, ale říkal jsem si, budu raději blíž jako pravoslaví, budu raději v Řecku, ale v tom Řecku je taky obrovský ten odklon od toho pravoslaví. Jo. A je to, jako bych řekl, nějakým způsobem domovina, ale prostě mládež a to, jak v Česku, tak prostě má přebírá úplně jiné hodnoty a je to velmi složité, ta situace. Je to... Takže Češi prostě, je tam takový dneska trend, bych řekl, v Česku jít k takovým těm alternativním, jako alternativní spiritualitě, která nemá moc společného s křesťanstvím. A jsou to spíš ty asijské směry. A nebo, já nevím, keltské a různé takové, prostě vychází tam hodně literatury a vidím, že to je jako opravdu masivní záležitost dneska, že ti Češi se, když už ta spiritualita, tak tímto směrem. Těch křesťanů tam jako moc jsem nepotkával. Dobre, tak zatiaľ veľmi pekne ďakujem za odpovede na naše otázky a dáme ešte priestor diváckym otázkam, nech sa páči. Tak pozdravím vás, brat Leoš. Ja som veľmi rád tomuto podcastu vlastne, lebo my sme sa spoznali spolu pred nejakým rokom a pol asi a bolo to v súvislosti práve s knihami z našej knižnice. No a som veľmi si cením naše priateľstvo, lebo boli sme spolu už viackrát a som veľmi ma obohacujú vaše slova o rôznych krajinách a o tom, čo vlastne robíte a kde ste boli. Takže za to vám ďakujem. No a máme tu otázku na vás od našej sledovateľky Marii Tolnajovej, ktorá píše: Máte grécke korene? Povedzte o tom niečo viac, prosím. Viete aj grécky? Ano, děkuji za vaše slova, brat Štefan. Ano, mám řecké kořeny, tím, že matka byla Řekyně, pocházela z hor, v podstatě na pomezí Makedonie a Makedonie, to je jako, grecké. Nemyslím země, ale Makedonie jako regionu řeckého a Epiru nebo Epirus, Epiros. A jak jsem už říkal, přišla matka za ty občanské války, během občanské války a my jsme v podstatě vyrůstali v Československu v řecké komunitě. Samozřejmě jsme chodili do školy, do české školy, že jo, ale jako vždycky jsme měli organizovanou řeckou komunitu v Třinci a v každém tom městečku, kde ti Řekové byli, takže jsme v podstatě vyrůstali mezi Řekama. Ať už to byly čistě řecké rodiny nebo smíšené česko-řecké rodiny, tak jsme vždycky a pořád vlastně ten kontakt s těmi jako přáteli, s těmi Řeky z toho Česka udržujeme a to jak s těma, kteří žijou v Česku, tak ti, kteří se přestěhovali, protože většina těch Řeků odešla před 89. rokem zpátky do Řecka. Ale tím, že my jsme byli smíšená rodina, tak jsme zůstali v Československu, protože otec nechtěl odjet do Řecka. A mluvím řecky, řečtinu jsem, základy řečtiny jsme nabyli právě už během toho dětství v tom Třinci, kde jsme měli řeckou školu, jednou týdně teda. To bylo takové symbolické, vždycky nás ten soudruh učitel posílal domů, že nám nedá lekce, dokud nepřineseme 20 korun na příspěvky do komunistické strany Řecka. A prostě bylo to takhle, ale naučili jsme se tam číst a psát a později, když mě bylo už těch 17, když jsem odcházel z domu jakoby z Třince, tak jsem vlastně zase navazal kontakty s řeckou komunitou v Praze a v 19 letech už jsem pracoval vlastně v Řecku na řeckých ostrovech a tam jsem si potom, jako přihlásil jsem se i do školy v Thessaloniki, abych mohl studovat na řecké univerzitě. Ale to jsem nakonec k tomu nedošlo, protože prostě tam byla taková diskriminace Řeků přicházejících z východu. Tehdy byly prostě, jak padl ten východní blok, tak přicházelo hodně ze Sovětského svazu bývalého a řecký trh se bránil tomu, takže nedával těm lidem stejné možnosti jako těm Řekům z Řecka. Takže, ale řecky mluvím, čtu knížky řecky, poslouchám rádio každodenně řecké a mluvím každý den s mojí dcerou řecky, no. Takže máte asi blíže k tomu Česku, teda k Řecku, ako Čechám. Ano, mám blíž k Řecku, než k Čechám. Ano. Tím, že žijou bratři v Česku, tak v podstatě to je takové, mám i pár přátel v Česku samozřejmě, ale víceméně se cítím víc jako Řek. A i to, že studuju na té pravoslavnou teologii má trošku, nebo dost má vztah k tomu, že
to vnímám i jako řeckou identitu tradiční. A byl to jeden z důvodů, proč jsem vlastně se začal o to studium zajímat. A zároveň ale tím, že vidím, jak se Řecko europeizuje, nebo jak to říct, poevropšťuje, tak vlastně tam je ten odliv od toho tradičního, od té tradiční společnosti. A vlastně ztrácí se ty hodnoty, které tam původně nebo dříve bývaly. A je to jakoby při nejmenším jako znepokojující z mého pohledu, jakože nebo se ztrácí to Řecko, nebo ten duch toho Řecka takový, jaký byl. A nemluvím o tom ani, jak Řekové, jak jsou v Česku Řekové nebo v Kostarice, tak ti nemají vůbec, jako, nebo většinou nemají vůbec ponětí o tom. Jako. Nebo je to taková věc, která je úplně stranou, jo? Jako pravoslaví mám na mysli. Ďakujem pekne za odpoveď. Máme tu dokonca aj už aj poďakovanie za vašu odpoveď, že ste pomohli teda našej sledovateľke touto vašou odpoveďou. Neviem presne ako, ale sme za to veľmi radi. No a máme tu ďalšiu otázočku od Valiky Dobríkovej, ktorá píše: Sláva Isusu Christu, veľmi by ma zaujímalo, ktoré miesto na Kostarike má najradšej. Ďakujem. No, to je zajímavá otázka. Děkuji. Kostarice jako je hodně pěkných míst, ale jedna věc je, jak jsou pěkná, a druhá věc je, jak se tam cítí. Protože ono ty přírodní podmínky tady jsou dost jako pro Evropany dost tvrdé. Mně aspoň to připadá jako, že když jsme bydleli pod vulkánem, tak člověk si řekne, to je krásná příroda, tady prostě jsou nádherné stromy a ty deštné lesy, ale žít tam je úplně něco jiného, než to vidět z televizi, nebo tam je zajet si na jeden den na výlet. Jo. Takže ono třeba ten Karibik, já jsem byl kde jsem pracoval 11 měsíců v tom Karibiku, tam je to moc pěkné. Je to takové ještě jako nedotčené, nebo ne tak rozvinuté jako v jiných oblastech. Takže ten Karibik je krásný. I ta pacifická strana, nejkrásnější místo asi jako příroda je Corcovado, to je úplně jihozápad Kostariky, to je Peninsula de Osa, to znamená poloostrov Osa. A tam je národní park, kde teda podle jako údajů je největší biodiverzita, hustota biodiverzity na světě. To znamená větší biodiverzita než třeba v Amazonii, teda ta hustota. To znamená, na 1 km² tam najdete více živočišných a rostlinných druhů než prostě kdekoliv jinde na světě. A opravdu jsem tam byl chvíli prostě na nějaké pláži a jsou tam takové ty obrovské áry barevné a je tam 10 prostě na té palmě, jo, a řvou tam. A je to jako kdyby člověk byl v nějakém ráji, opravdu to je velmi působivé. To jako jedno z nejkrásnějších míst bych řekl na světě. Jako, to jsem teda já viděl za svoje putování různě po světě. No. Takže Corcovado. Kdybyste se vydali do Kostariky, zkuste se podívat do Corcovada. Peninsula de Osa. Je to téměř na hranici s Panamou. Dobre, ďakujem pekne. No, máme tu ďalšiu otázočku. Pýta sa Lucia Jurkovičová a otázka znie: Čo vás presvedčilo k tomu, aby ste prijali krst a pravoslavnú vieru? Tak taky děkuji za otázku. To je, já bych řekl, že takový největší impuls byl tehdy ta návštěva Atosu před těmi 20, teďka 3 nebo 23 lety, kdy na mě zapůsobil jeden z těch monachů. Jako ta laskavost toho člověka, ta jsem na tu nezapomenu. Jako to je takové, no samozřejmě to dozrávalo. Já jsem měl úplně jiné zájmy a teďka, když jsem v té Kostarice těch 12 let, nebo když jsem tady byl 10 let, cítil jsem se dost jako odříznutý od svého prostředí, od svého jakoby přirozeného prostředí. To znamená, chyběla mi jak řecká kultura, tak prostě přátelé a tak dále. A to, že jsem se jakoby, že jsem začal studovat a že jsem si vlastně začal hledat cestu k tomu pravoslaví, je takové znovu napojení na to moje jakoby původní prostředí. I když jako že jo, když si člověk řekne pravoslaví a Česko Třinec, tak jako nic společného, ale já většinou neříkám, že jsem jako Čech, většinou říkám, že jsem jako Řekoslovan. Tak prostě mě ty slovanské kořeny prostě jsou spjaty s tou cyrilometodějskou misií a prostě já tam vidím ty kořeny těch Slovanů a takže pro mě i to pravoslaví jako
kulturně vyjadřuje, jako to, je to taková fúze té mé osobnosti, jako že jsem prostě napůl Řek, napůl Slovan, stejně jako byli ten Cyril a Metoděj. A tak nějak se v tom prostě jako identifikuju. No. Je to, takže to byla jedna z těch, to byl jeden z těch důvodů, to napojení se na ty kořeny moje. Jo, není to možná úplně to, co by jako pravoslavný křesťan měl cítit, nebo jakože by měl jít vyloženě za tou biblickou novozákonní ideou toho křesťanství, ale prostě tu cestu já jsem si našel tudy. No. Asi tak. Tak to nějak upřímně cítím. Dobre, a máme tu ešte podotázku k tejto pôvodnej otázke. Ako prijala vašu vieru rodina, manželka a deti? No, nepřijímají to. Rodina, manželka vůbec ne. Manželka, to totiž, ti tykos, jo, oni jsou tak trošku podobní těm Čechům. Oni prostě jsou takový bez identity. Jako, ať mi to prominou teda Češi, ale jako, já vnímám český národ jako téměř bez identity. A kostaricky je to samé. Jo. To je prostě dobité území Španěli, kteří tady prostě přinesli katolicismus, nebo teda ten římský katolicismus, násilím. A v podstatě teďka tady pronikají přes nějaké americké vlivy prostě ty evangelické různé církve a mormoni. A moje manželka prostě v jednom období byla mormonkou. Jo, takže prostě já jsem nikdy nestudoval ani knihu Mormon, ani prostě ty jejich jako jejich víru, ale vím, že tady působí těch misionáři a působí v celé té Latinské Americe. Je to prostě takové polené orané, jak se říká. Takže děti o tom nemají moc jako ani šajnu, manželka jim v podstatě jako tak nějak se snaží říct, že ty náboženství jako ne, a pokud ano, takže je veme do té církve mormonské. Takže já nějak. Ale stejně tak, jak já jsem vlastně došel k tomu pravoslaví v dospělém věku, tak vlastně nechci nějak nutit ani děti, ani někoho, aby prostě šli do toho. Já jim to ukážu, já jim vysvětlím a ať se rozhodnou sami, až budou jako starší, tak si myslím, že já to tak považuji za správné. Dobre, ďakujem pekne. Je tu ještě jedna otázočka od Miroslavy Chomovej a ta sa pýta, či rozpráváte s dcerou aj po česky? Ne, po česky nerozprávám. Jediné, co jsem česky vlastně, tak jsem ji zpíval, protože já tím, že mám školy z české, já nemám základní školu ani žádnou střední školu v Řecku, tak mě zase unikl tady ten kontext, ten řecký, toho řeckého vzdělávání a písničky lidové znám jenom české. Takže když jsem měl malou náručí, tak od malička jsem ji zpíval asi, já nevím, 15 českých písniček, prostě takových těch úplně jednoduchých, až prostě lidové písničky. A to ona má, takže teďka, když jsem mi něco četl česky, což jako snažím se i jako, aby to slyšela, aspoň tam je hlavně o ten sluch, tak má docela dobrou výslovnost i tu českou, protože to poslouchala od malička a byl jsem překvapen, že dobře vyslovuje. Ale to je obdivuhodný výkon, že někdo ví 15 pesničiek z svojho národa. Neviem, či by to každý dal, napríklad, neviem, zo Slovákov 15 slovenských pesničiek zaspívať. No, nějak jsem to, začal jsem nějak těma, co jsem si jako pamatoval a postupně se vynořovali další a další a jako samo od sebe, úplně bez to, jako a to jsem je fakt jako řekněme dneska u školy, 35 let neviděl ty písničky nebo neslyšela. Tak minimálně moje generace vyrostala při takých klavírikoch, kde bylo 12 ľudových písní, co se dalo vyšťukat do klaves. Nevím, či v Čechách byly také, takže těch 12 by som možno zaspívala, 15 asi, až nie. Ja si myslím, že spolu... A umí jednu řeckou. Jednu řeckou sa mi naučil to. Ja keď možno doplním, že možno spolu s rôznymi ľudovými piesňami sa by sa možno nazbieralo aj viacej, keď to tak vezmeme. Asi, hej, ale tak myslím, že všeobecne, čo sa týka Viedecký národa, celého národa, asi ano. Nie je veľa ľudí, ktorí by dokázali 15 ľudových piesní zaspievať. Áno, toto je pravda. Toto, myslím si, že možno tak 2-3. Napríklad v cirkevnom prostredí... Keďže žijeme v cirkevnom prostredí, myslím si, že tí ľudia naši vedia veľa piesní. Ano. Ale všeobecne ako štát neveľmi je. Áno, s tým súhlasím. Áno. Áno, aj musím povedať, že napríklad v škole naozaj bolo málo kto by vedel ako doslova, že spievať. Nehovoriac o tom, že ešte nejaké pesničky, ako, možno skoro pesničky, nejaké slova zopár vedeli, ale spievať naozaj bol veľmi slabý v tomto medzi mojimi teraz spolužiakmi, ktorých som mal.
No, máme tu ešte jednu otázočku a táto otázka znie: myslíte si, že je dôležité žiť v pravoslavnej komunite? Myslím si, že ano. Že ta pravoslavná komunita je jako jeden z takových pilířů. Ta komunita na tom v podstatě stojí i ty tradiční východní společnosti, že žili právě v komunitě, okolo třeba na vesnicích, okolo právě toho chrámu. Tam to, i to Řecko tradiční právě to stalo na těch komunitách. Což se právě díky tomu přejímání toho západního způsobu života vlastně rozbíjí. Každý začíná přemýšlet individuálně nebo individualisticky a vlastně myslím si, že ta komunita je velmi důležitá. Je velmi důležitá. Jako myslet jako buňka, jako jednoho velkého nebo většího celku, než myslet jenom jako já sám, jako co dokážu já tam. Ta komunita je velmi podpůrná, to je, si myslím, že je důležité. No, ale tady to je velmi těžko realizovatelné teda, jako pro mě v Kostarice, protože i ty řecké komunity nebo tak všichni žijou jakoby odděleně a velmi těžko jako se scházíme, jo, si jednou za rok. Nebo. Je to takový dost zvláštní model jako životní. Dobre, ďakujem pekne. Ja mám ešte poslednú prosbu ako z mojej strany, že či by ste nemohli povedať nejakú vetu alebo možno niečo krátke v jazykoch, ktoré ovládate. Viem, že ich viete viacero. Viete aj španielčinu, tá nám vôbec nie je známa. Takže. No, tak čo bych vám řekl? Môžete povedať názor na to, na prebeh podcastu, ktorý... alebo oče náš. Oče náš španielsky neumím, to sa priznám, že ne. To umím jenom řecky, to sa priznám, že umím jenom řecky. A el podcast es muy interesante, me gusta mucho. Me gustó mucho participar, no esperaba esta invitación. Veľmi stručne, že je to veľmi jako zajímavé a nečekal jsem toto pozvání, přišlo to tak jako najednou. To idio por una posta elnica, o ti ne polien via feron, to nasimetejo sem miatitia kobi, que den o ti den perimena, o ti kartetio, to budu senarti. Takže stejnými slovy asi něco podobného. No, tady přihlíží moje dcera. Nevím, jestli můžu ukázat. Ano, jasné. O, pozdravujeme velmi pěkně. Ahoj. Ako se pově, ahoj po španělsky. Hola. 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 Takže, tak, ako se volá? Poselené? Olivia. Olivia, krásne meno, krásne meno. Takže takto. No, ja bych ešte jenom doplnil takú jednu vec. Tam bola dotaz na to studium moje. Ja som chcel říct, že vyučujúci vlastne na univerzite sú strašne vstřícní. Jako, že v podstate každý predmet, ktorý studiu, tak s každým vyučujúcim jako se domluvím jako zvlášť, jako sú veľmi nápomocní, takže jako v podstate i ty materiály, které nemám studijní a tak dále, tak stejně se mi vždycky nějak dostanou a je to prostě jiné, než studovat někde na Karlovce v Praze, kde je prostě to takové nepersonální, neosobní, kdežto tady prostě je to úplně jiný. Jako, je to asi spojené i s tím vlastně, s tím tématem, co se studuje, že jo? Takže prostě jsou to nejenom jakože vyučující, ale jsou to jako i takový pastýři, takže vlastně tam to má to úplně jiného ducha, takže z toho jako pohledu jsem velmi spokojen. Tam jde spíš o to úsilí moje teďka jako vybalancovat ten čas, který dávám té rodině a dávám vlastně tomu cestování, práci a tomu studiu. Je to hodně náročné, ale snažím se. No. Ještě bych se chtěl... Ještě jedna věc byla ta, která mě překvapila. Já jsem byl vlastně poprvé v životě na východě Slovenska, to bylo teďka v tom květnu, a vlastně, že ta komunita, která je tam, jak ta studentská, tak vlastně těch lidí, kteří chodí do té katedrálky a tak dále, tak je taky, je to vidět, že tam ten jako život, jako duchovní, jako že to tam žije. To jsem právě si myslel, že když pojedu třeba na Krétu, kde jsem bydlel i na vesnici, že to tam bude taky tak, ale tam prostě je jako liturgie, svatá liturgie jako jenom v neděli ráno a v podstatě nic, kostely nebo ty chrámy jsou zavřené jako celou dobu, jo, to jako to bylo pro mě jako velké zklamání a naopak překvapení, že na tom Slovensku to takhle žije, to je
Takže veľmi som bol prekvapený. No. K tomu sa veľmi tešíme. To je to povzbudenie pre nás a chvála Bohu za všetko, lebo my nič, ale sláva Bohu nech bude. A chcem sa opýtať, ak sa venujete rodine, chodíte s nimi aj k moru? Ako ďaleko máte k moru, k oceánu od vás? No od nás to je tak 2 hodiny nejbližšie. Možná hodinu a půl autem. A chodíte sa kúpať teda do oceánu, alebo nie? Ale moc ne. Moc nejezdíme. Mě totiž, já jak jsem byl odchován jako na tom Řeckém moři, tak tam to je takový bazén, je to tam jako čistá voda, můžete tam plavat. Když to tady je oceán, a tam jsou jako často obrovské vlny, jsou tam mořské proudy, nejvíce turistů tady zahyne právě v těch mořských proudech. Takže ono to není úplně jako to samé jít se vykoupat do moře někde v Řecku nebo v Chorvatsku a jet jako se vykoupat tady. Je to jako, a jsou tam i žraloky? Ano, jsou tady, no. To vlastně Kostarika je jeden z nejbohatších vůbec jako podmořských jako světů. Tady je jako opravdu velká ta biodiverzita. Jsou tady prostě, tady je takový ostrov, kde ten je úplně panenský, ten ostrov. Myslím, že se to jmenuje Isla de Coco, to je v Pacifiku a tam se myslím natáčeli Jurský park, nebo část toho Jurského parku a je to právě proto, že tam je opravdu panenská ta příroda. Je tam těch žraloků, tam jsou jako několik druhů, je to opravdu pro potápěči asi to je hodně. A stává se, že aj zaútočí na lidi, ty žraloci? Moc ne, tady moc o tom neslyším. Většinou, kdo přicházejí do kontaktu s těmi žraloky, jsou surfaři, co surfují na těch. A oni jsou tak většinou zdatní, ti surfaři, že s tím umí si s tím poradit. Oni se na tom prknu, mají to prkno jako jede rychle a oni jsou velmi jako zdatní fyzicky, takže jako co jsem viděl, tak většinou jako není to Austrálie, kde nebo Egypt, kde prostě jsou nějaké ty jako příhody, kdy tam je někdo zraněn nebo dokonce zabít žralokem. Neslyší se tady o tom moc. A co zvyknou robit lidi ve volném čase, alebo například vaše děti? Tu na Slovensku většinou buď robí nějaký šport, alebo hrají na hudobný nástroj, zpívají. Je to tak aj tam? No, tady to tak moc není. Tady to sportovní vyžití. Tady je totiž dost vysoká kriminalita, to jsem nezmiňoval. Jakože to oblast, kde žijeme my, tak proto tady jsou ty mříže všude. A jako v porovnání s Evropou ta kriminalita je jako opravdu jako mnohem vyšší. To znamená, že když jdete ve městě večer, tak prostě je lepší tam vůbec nechodit, jakože tam prostě jsou přepadení se zbraněma a tak dále. Ale v těch oblastech, kde je turismus, tak tam to je klidné, tam si to hlídají, aby tam byl klid, protože to je jeden z velkých jako příjmů pro ten stát. Nicméně ty děti tady mají dost jako takové, jakože aby chodili na klavír nebo něco takového, to tady v Kostarice je pro bohaté, jako vyloženě pro bohaté rodiny. Jo, nebo tenis třeba, jo, a v Třinci jsme chodili na tenis, hrál jsem hokej nebo cokoliv, basketbal, golf jsme hráli a tak dále. To tady je nemyslitelné, to prostě je fakt jenom pro movité rodiny a v podstatě se nám velmi zužuje to pole působnosti a všechno to závisí na tom, co já tu dceru v podstatě naučím nějak. A vaše děti byly už s vámi v Evropě? Byli jednou před 5 lety jsme byli v Řecku, v Anglii a v Česku. A ako sa im páčilo? V Polsku. Môže možno Olivia povedať, že ako sa jej páčilo v Grécku, keď sa jej opýtate a potom preložíte. Jej byli 3 roky. Ty máš sa pôjsť na sene láva? Ty máš sa v Zárese je láva? Čiachora Zárese perisú, ktoré je láva, Cehia i Anglia. No, je vlastne, ja som sa ich ptal. Já jsem totiž je tam vezl do Evropy, protože jsem je chtěl dostat odsaď, abychom žili v Evropě. Já jsem jim ukázal záměrně 3 země a říkal jsem, dobře, můžeme žít v Řecku, v Česku nebo v Anglii. A jednohlasně všichni Řecku, jako bez jakéhokoliv, jako bez přemýšlení prostě Řecko. A je to tím, že to Řecko je asi nejpodobnější té mentalitě těch Kostaričanů, i to klima, to teplo, ovoce a tak dále, prostě je to nejbližší. A kde se jim páčí víc, v Kostarike alebo v Grécku? No, děti to těžko posoudí, protože tam, my jsme tam byli jenom 10 dní, takže to je jako dost těžko, jako to, samozřejmě se jim tam líbilo, ale něco jiného je tam na dovolenou a jet k moři a jet prostě za rodinou, kde kolem vás všichni skáčou a prostě snaží se ukázat to nejlepší. Oni jsou zvyklí na Kostariku. Tady prostě ty děti mají svoji babičku, tím, že moje matka a otec už nežijí, tak oni mají jedinou babičku tady, dědečka mají tady, sestřenice a všechno. Ty mají i v Česku, teda v Anglii a v Řecku, ale jakože
tady mají ten nejbližší kontakt, jako A tady vyrostli a... stretávajú sa s nimi? Bývajú niekde blízko vás? Ano, babička přijíždí sem do tohohle z toho bytu vždycky na víkend. Oni jinak mají firmu v San Jose, takže dojíždějí jakoby na ten víkend. A sestřenice bydlí hned v baráku vedle. Jsou takové jakoby řadovkové domy. Něco jako řadovkové domy, ale vypadá to dost jinak. Jako, kdybychom vyšli ven tady, tak vlastně ta architektura, tady to prostředí celé jako tomu našemu, alespoň mému evropskému oku vůbec neláhodí. Jsou to všechno střechy z takového toho vlnitého plechu a vypadá to takový, jako, jak se říká často, jako Bronx, prostě, jako nějaké takové... Někdy to je vidět, jak ukazují obrázky z Brazílie, nebo tak, a jsou tam vidět takové ty chudinské čtvrti, tak to vypadá, ale ti lidi nejsou chudí. Jenom to je prostě takový styl staveb a... Ako Tak... Staričania milujú svoju krajinu, akože veľmi sa Ano, im páči, ano. hej, takí sú Kostaričani... vlastenci. Ano, velmi. Nenechají vůbec dopustit na Kostariku, to oni jsou jako hrdí na to, že tady je jako jedna z nejstabilnějších demokracií vůbec na světě, že to tady prostě je takhle, jako že budujou, oni zrušili armádu někdy ve 48. myslím roce a vlastně ty peníze, které měli do armády, tak dali do vzdělávání, takže tady je poměrně dobré vzdělávání, dobré školy a jsou velmi hrdí, no. Je A tie to školy hrdý sú národ. dostupné aj pre chudobnejších? Ano, jsou pro všechny, dokonce jako to je povinné. Ono to v podstatě, ta společnost se v podstatě chová jako evropská společnost, to je jako, ono to je právě problém nás Evropanů, kteří sem přijíždějí, oni vlastně většina Evropanů si myslí, že tady uvidí jako nějaké bosé jako indiány a ono se tak vůbec není, jako jo. Tady prostě ta společnost je to prostě, tady je hodně Němců, Švýcarů, Skandinávců a tak dále. To prostě, a teďka se to tady prolíná, ti Kostaričani s něma a jsou tady enklávy prostě amerických jako penzionistů, no, jak jsem říká, těch Důchodcov. důchodců a tak dále. Jako je tady hodně lidí, kteří mají fakt jako hodně peněz. A teďka jsou tady sociální vrstvy samozřejmě velmi slabé a jsou tady velmi bohaté, jsou tady lidi, kteří mají obrovské pozemky, 1000 hektarů třeba, jo? Nebo prostě takový... Ono to ještě před 30 lety bylo možné, že když jste přišli do nějakého lesa tady a nikomu nepatřil, tak lidi to prostě obehnali nějakým drátem a řekli, tady to je moje. Jo? Když jste si takhle vzali prostě 100 hektarů, tak jste měli 100 hektarů a když 1000, tak 1000. No. A je tam aj Takže... dobré a dostupné zdravotníctvo? Ano, zdravotnictví je tady jedno z nejlepších na světě. Jo, no, v podstatě jako hodnoceno opravdu, nevím teďka v kolika jako nejlepších na světě, jako v první 20 třeba, ale mají velmi dobré zdravotnictví. A kde je podľa vás Jako. lepší život, v Kostarike alebo v USA? No je v USA. Jako takhle, to je relativní. No V jasné. USA určitě jakože ekonomicky je to lepší. Jo, ale v Kostarice jako je tady krásná příroda, je tady mnohem jako život, který je, bych řekl, více jako relax, jakože lidi, kteří mají trošku peněz a mají dobrou práci, tak ta kvalita toho života si myslím, že je v Kostarice lepší. Jediná nevýhoda, kterou já jako vnímám, je to ta kriminalita. To je taková, jako, to je takový... No, ste spomínali, že je tá infraštruktúra je tam taká slabšia. A internet podľa mňa máte veľmi dobrý, ani raz to neseklo. Jo. Ako je to po tej Nezačne. stránke? Máme optický kabel dokonce, jako to ano, protože my jsme tady, kde žijeme, to je takzvané Valle Central, to znamená centrální kotlina. Tady je hlavní město, 12 kilometrů od nás San Jose, tady jsou všechna ministerstva, tady jsou soudy, tady je všechno. A my jsme ve městečku Heredia, píše se to Heredia, H. Heredia, my jsme San Pablo, jo, svatý Pavel de Heredia. A tady ta infrastruktura je dobrá. Jo, tady se dostanu jako jednoduše. Ale tím, že tady jsou, ta infrastruktura, to je zase spojeno s tím klimatem, bych řekl. Jo. Častá zemětřesení, jo. Tady prostě je sedm, nevím, kolik vulkánů. Někdy, já nevím, tři nebo čtyři jsou činné ty Ako vulkány. často máte Když... zemetrasenie? Teďka dlouhou dobu nebylo nějak, ale prostě když začne být aktivní jeden vulkán, tak se probouzí hned ten vedle a tak dál a začíná se otřásat. Někdy jsou ty otřesy jako vnímatelné opravdu jako často. A už Jako ste ty zažili seismografy. také vnímateľné zemetrasenie? Ano, ono. Nejvíce, asi nejsilnější bylo 6,4, myslím, 6,4 stupňů Richtera.
a to jsem byl v kanceláři v San Jose a to bylo v takové staré budově, která se třepala, i když byl kolem kamion a když přišlo to zemětřesení, tak to bylo velmi citelné, jako to se houpala celá ta. Na rozdíl od Řecka, v Řecku třeba je ten podklad jako vápencový, nebo jsou to skály a tam stačí jeden stupeň Richterovy škály a cítíte prostě takový ten zvláštní zvuk, jo, slyšíte a tak dál. To tady není. Tady prostě je jenom takové silné houpání. Jako jo, cítíte, jako kdybyste šli metr sem, metr tam, nebo půl metru sem, půl metru tam. A jenom se to houpe. Tady je všechno jako taková měkká půda, takže se to pořád jakože houpe. Ale Mali ta jste strach? intenzita těch... no, většinou mám strach až potom. Až když to proběhne, jako to A zemětřesení. Když sopky jsem byl... normálně jsou také, že jakože chrlia lávu například? Lávu ne, protože tady je tady jedna sopka, ta se jmenuje Arenal a já jsem vlastně, když jsem tam byl někdy v tom roce 2010, před svatbou asi 2 dny, tak tam byla vidět láva. Já jsem pak si po několika letech díval, že jsem tam byl znova u té sopky a už ta láva nebyla vidět. Tak jsem se šel podívat na Wikipedii, kdy tam byla naposledy láva a byla tam v ten den, co jsem tam byl já, tehdy v tom roce 2010. Ale jinak jako ono, láva nevychází, tam je spíš jiný problém, že ono, když začnou být aktivní, tak jsou to jako otřesy, jo, a pak z té sopky vytéká takové bláto, nevím, jak to nazvat, to jsou takové lolos, to jsou takové, a to zaplavuje potom některé oblasti a v tom blátu se vlastně jako zahyne většinou nejvíc lidí, když už jsou jako katastrofy toho sopečného A původu. mali ste veľkú svadbu? Ne, měli jsme svatbu v nějaké kubánské restauraci a to byla asi 30 lidí tam bylo, že můj tchán, to je ještě tak jako to je takové typické latino, jako vlastně můj tchán není jako, je to manžel mé tchyně, takhle bych to řekl, jako matky mé manželky. A on je Kubánec. No, takže on prostě domluvil svatbu prostě v kubánské restauraci, tam přijela právnička, udělal se podpis, právnička tam něco prohlásila a takhle. Neměli jsme církevní sňatek vůbec ani A nějaký jako v té taký době to ne. zaujímavý místní svatební zvyk víte povedať? Bo u nás jich je mnoho. Svatební? No, ani moc ne, ono to, jako, ono to je velmi jednoduché tady všechno. To není Že je to takové, rychlý jako, proces tam, hej. Radi To je tancujú poměrně ľudia, kdo tam jednoduché. tancujú na Ano, svadbe? tančí, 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 ano. Byl jsem na poslední svatbě, to se ženil můj švagr. Ten si vzal ženu, manželka z Nikaraguji. A to byla taková... jak říkám, ono to kulturně tady to prostředí kulturní jako kostarické není moc jako silné. Tady není nějaká jako identita, když jdete na svatbu třeba na Krétě, kde jsem byl na svatbě, kde bylo 2000 lidí, tak to tady neexistuje. Jako jo, to prostě, kde jeden ten kumbárus, který prostě ten svědek zaplatí prostě jenom rýži pro celou svatbu, pro 2000 lidí, jeden zaplatí maso, druhý zaplatí prostě potom jenom tu muziku a tak dál. Tak to tady není, tady prostě jsou ty svatby malé, jako víceméně můžou být jako 100 lidí třeba, jo, to, ale vesměs to je takové, jakože nějaký jako typický kulturní prvek, neumím ho popsat, jako no. Například oblečení tak na svatbě je také jisté jako tu v Evropě? Ano, to je také Aj jisté, jako to biele tady. šaty, ako má nevesta? Ano, takže bílé šaty, oblek, jako většina svatebčanů má oblek, dostanou takovou tu na klopu nějaké to kvítečko, nějakou květinku a je to jako stejné, akorát, že se tančí teda jako tance latinos, že jo, jako latinské rytmy, jako jo, takže to je pro mě problém, protože já to neumím, já umím tančit jenom řecké tance zase a jako pro mě, já jsem tady tak jako potom jako kůl v plotě, no. Dobre, tak veľmi pekne ďakujeme. Bolo to skutočne veľmi zaujímavé pre nás, mimoriadne také exotické. Aj duchovne zaujímavé, aj takto všeobecne ľudský. Takže veľmi pekne ďakujem aj Bohu, aj vám. No a dávame vždy nakoniec ešte takú otázku, že či máte nejaký obľúbený výrok zo Svätého písma. Áno, mám. Já ho neumím úplně přesně jako citovat, ale budu jakože parafrázovat a to je, že ne podle slov vás poznají, ale podle toho, co činíte. A to je takový jako výrok, který aplikuju úplně i já jako všude. A zejména tady v Kostarice je hodně jako aktuální. Manželka, když jsem přijel, mi řekla, když někdo začne mluvit o Bohu, tak si dávej majzla, dávej si pozor, to bude podvodník.
A v podstatě měla ve 100% jako pravdu. Tak když jsem na někoho nalazil v Kostarice obohu, takže v podstatě vždycky prvně sleduju, jak mluví, co říká, a potom sleduju, jestli na to nasedá to, co dělá. A pokud jako to tak není, tak vlastně to je takový jeden z těch výroků, který já považuji za úplně jako opravdu velmi jako důležitý v těch mezilidských vztazích, jako jak poznat člověka, protože pro nás Evropany tady v Kostarice je to velmi těžké jako přežívat, že oni vás mají jako levný zdroj peněz. Říkají si, je další, přijel takový jako hlupák z Evropy, tak ho jako tady. Jako, takže když vlastně s nima mluvím, tak říkám, víte co, já nemám žádný jako záměr s někým jako nějak být sloumat nebo nějak vás okrást nebo něco, chci jenom prostě nějaký rovnocenný vztah a právě tenhle ten výrok je prostě to, ať je vaše ano, ano a to je to prostě, aby drželi lidi aby měli slovo prostě, abych věděl, jestli jí můžu dověřovat nebo ne. A to je v podstatě to nejtěžší tady jako pro ty Evropany je nejtěžší jako v Kostarice takhle jako přežívat, protože je velmi těžké někomu věřit tady. Dobre, tak ďakujem aj za túto odpoveď. Ďakujem aj Aničke za spoluprácu našim technikom, divákom samozrejme, sledovateľom, poslucháčom. No a chcem poželať tak ako vždycky Bohom požehnaný týždeň a aj dnešný večer, aj celý týždeň. Máme zase zaujímavé také dni pamiatok rôznych svätých. V sobotu, teda zajtra, bude pamiatka ikony, ktorá sa volá Znamenie. A ak sa nemýlim, dlhý čas sme ju mali a v podstate ju asi máme aj doteraz v Bratstve pravoslavnej mládeže ako takú putovnú ikonu, hoci v dnešnej dobe sa už nosia aj všelijaké iné ikony na pute, ale dlhý čas sa nosila práve tá ikona Znamenie, ktorú sa mi zdá, že napísal otec Peter Bobak svojho času. Takže to bola taká putovná. No v utorok máme sviatok apoštola Andreja, veľmi srdečne teda pozdravujeme všetkých Andrejov. Nech vás Boh blahoslovi a spasí. V stredu, štvrtok máme sviatky prorokov, tých tzv. Malých prorokov, ktorých som spomínal aj v piatok, takisto Nauma, Avakuma a Sofoniáša. Ich modlitbami nech nás Boh vedie. No a ešte v štvrtok je zaujímavý sviatok tých, ktorí majú radi Srbsko, a to svätého Štefana Uroša, cara srbského. Takže takýchto významných ľudí budeme slaviť pamiatky. Ja vám všetkým prajem pokojný večer a svätý ďalší týždeň roždestvenského pôstu, aby sme sa pripravili tak Bohu na radosť, Bohu milo, na sviatok postupne roždestva Isusa Krista. No a takisto aj našemu dnešnému hosťovi prajem všetko dobré. Ďakujem ešte raz, nech vás Boh žehná. Ďakujeme veľmi pekne. A teším sa na najbližšie stretnutie. Verím, že u nás aj na fakulte, aj ja neviem, kdekoľvek inde, možno v Prahe, ako minule. Nej, takže teším sa na stretnutie. My sme spolužiaci, takže ja sa teším, kedy sa k nám pridáte, niekedy, keď prídete. Plánujú na konci marca. No tak tešíme sa na vás. Super. Taky sa teším. Pamätám si, ako ste boli na hodine Nového zákona, ste tam najviac vedeli, takže ste boli taká podpora svojej triedy, takže budeme radi, keď prídete. Vy tak skromne hovoríte, a ja nie som až taký toto, ale za to veľa, veľa viete, ako tu počúvam teraz od Aničky, ako študent, hej, takže sláva Bohu. No, je dlouhá cesta přede mnou. Studijní ještě. Dobre. My tak pekný večer. Tak všetko dobre, pekný večer. Pekný večer.